Milí přátelé, srdečně vás dnes zdravím z Izraele, konkrétně z okolí Jeruzaléma. V těchto dnech spolu s manželkou pobýváme právě ve svaté zemi a jsem rád, že mám vedle sebe vedoucího a znalce dějin Izraele a státu Izrael, bratra Daniele. My jsme v těchto dnech prožili mnoho krásných chvil. Izraeli probíhají svátky stánku, sedmídenní slavnost. A já bych se chtěl zeptat, bratře Danieli, proč Židé vlastně slaví svátek stánku? Tak je to jedno z přikázání, které jim dal Hospodin prostřednictvím Mojžíše, aby vždycky v tuto dobu slavili právě ten svátek stánku, kterým si připomínají dobu, kterou strávili na poušti, zároveň vyvedení z toho egyptského otroctví a zároveň to, že žili na poušti ve stanech, proto svátek stánku, a žili tam především v boží blízkosti. Viděli jsme spoustu takových stánků před obydlími izraelskými. Co vlastně Židé v těch stáncích, v těch sukách dělají? No, oni by podle zákona Mojžíšova v nich měli bydlet celých 7 dní. Je pravda, že tomu už dávno, dávno odvykli, už v nich obvykle nespí. Ano, děti ano, ty to mají jako důvod k nějaké zábavě a vzrušení, takže děti spávají v těch stáncích. Rodina v nich má bydlit, což podle jejich výkladu znamená, že v nich aspoň žijí, třeba nespí, ale žijí. A žít znamená především jíst. Takže zcela konkrétně, každá židovská rodina, která slaví svátek stánku, tak po dobu těchto 7 dní večeří společně, slavnostně právě v těchto stáncích. Hospodin přikázal svému lidu 3x v roce putovat do Jeruzaléma. Na svátek Pesach, Velikonoce tedy, na svátek Šavuot, naše letnice. Svátek stánku nějak se vytratil v té naší křesťanské tradici. Co myslíš, co nám křesťanům může ten svátek stánku říci anebo připomenout? Tak především nám může připomenout to, co připomíná Židům, že vyšli z otroctví a že Bůh přebýval mezi nimi. Já vidím i ten prorocký význam těch židovských svátků. Svátek Pesach se vlastně realizoval o Velikonocích, když Pán Ježíš byl zabit jako velikonoční beránek a nesl hříchy nás všech. Svátek Šavuot, to jsou letní svátky nebo jarní svátky, se realizoval ve chvíli, kdy sestoupil Duch Svatý a je to, my už to známe jako svátek vylití Ducha Svatého nebo sestoupení Ducha Svatého. A ten svátek Sukot, tedy stánků, se i z našeho křesťanského hlediska dosud nerealizoval. To je podzimní svátek. A já ho sám za sebe vnímám jako svátek, který se naplní v době druhého příchodu Pána Ježíše Krista, kdy bude opět Bůh přebývat mezi svým lidem. Ale samozřejmě pro nás to znamená i to, že my, kteří žijeme na této zemi, tak žijeme jenom v dočasném těle, v dočasném přebývání a jednou přijdeme do toho věčného, až budeme na věky s Pánem. My jsme byli součástí i jedinečného zážitku a to byl pochod národů ulicemi Jeruzaléma. Tato akce je každoročně organizována Mezinárodním křesťanským velvyslanectvím Jeruzalém a je to nesmírně krásná událost, která určitě se píše do našich pamětí. A tím bych chtěl s vámi zprávy a slovo naděje z Jeruzaléma ukončit. Jsme všichni poutníky tímto světem a máme ten nebeský Jeruzalém před sebou. Tak vám přeji požehnaný den, šalom alechem.